předseda České strany sociálně demokratické. Poprosím, aby sociální demokraté přišli na pódium. Ano, pokračujte v této argumentaci. My se nás stejně nebojíme. Předávám slovo. Vidím, že máte hodně argumentů. Je to opravdu nechutné. Já musím říct, že to, že se nezmůžete na nic jiného než na tohle, nám ukazuje, že nejste schopni diskutovat. Vaše prostřednictví. Já bych vám chtěl říct ještě jednu věc. Zbaběle házet vajíčka ze zálohy zcela anonymně není nic hezkého. Doporučte svému hlavnímu představiteli, panu Topolánkovi, aby sebral odvahu tuto neděli jít se mnou a utkat se se mnou v České televizi. Ať překoná svoji vrozenou zbabělost a snaží se tam přijít. Je mi vás líto.